Říká se, že Česká republika může štědře nabídnout všechny myslitelné přírodní krásy s jedinou výjimkou, a tou je moře. Ale ono to tak úplně pravda být nemusí. Jen se podívejte, kam oko dohlédne, vlní se kouzelné moře jiskřivě bílého sněhu. Krkonoše. Nejznámější a nejnavštěvovanější české hory. Jejich dominantou je Sněžka, nejvyšší vrchol České republiky. Ze všech stran je obklepena údolími, které se zbíhají v malebném místě, v Peci pod Sněžkou. Skoro půl století se tu těžila měděná ruda. Skoro půl století tu působili dřevaři. A skoro půl století sem také jezdí turisté. Těžba je už dávnou minulostí, ale návštěvníků sem míří pořád víc a víc. Proč? Je to jednoduché. Pec pod Sněžkou má totiž opravdu co nabídnout. A zdaleka ne pouze v zimě. Hory tu jsou neodolatelně nádherné v každém ročním období. Hlavní sezónou je však zima. Za uplynulých 100 let se podoba lyžařů změnila k nepoznání. To podstatné však zůstává beze změny. Radost z pohybu, ze sluníčka, z tiché záplavy oslnivého sněhu. Příznivé klimatické podmínky tu umožňují lyžování od poloviny listopadu až do Velikonoc. Nezáleží na tom, jestli na louku vyrazí úplní začátečníci, nebo zda se po sjezdovkách pustí zkušení borci. Pouhých 150 kilometrů od Prahy si svůj terén najde každý. Chcete to v číslech? Tak tedy 11 sjezdovek, 10,5 kilometrů upravovaných tratí a z toho skoro 7 kilometrů s technickým zasněžováním. Kde jsou ty doby, kdy snowboardisté byli na svazích považováni za málo vítané vetřelce? Zbrusunový snowpark nad Pecí dnes láká na 10 překážek a 6 skoků. Jasná výzva. Na jednom prkínku nebo na dvou? V určité fázi to máte jedno. Ze začátku to prostě jde trošku stuha. Přesně od toho tu jsou lyžařští instruktoři. Kde už by rodič vyšiloval, tam profík nabídne nekonečnou zásobu zkušené trpělivosti. Že se vám do kopců nechce pěšky? Nemusíte. 11 vleků a lanovek s celkovou kapacitou přes 9 000 osob za hodinu vás vyveze, kam jen budete chtít. A pokud by vám to všechno nestačilo přes den, můžete si dopřát nezapomenutelný přídavek. Kdo to zkusí, nedá na noční lyžování dopustit. V Peci svítí do noci hned 3 vleky. Běžkaři si vystačí se sluníčkem. 20 kilometrů upravovaných běžeckých tratí, dokonalá horská scenérie, co víc si běžkařský národ může přát. A ten styl už se časem nějak doladí. Že už té zimy bylo dost? Žádný problém. Pec pod Sněžkou stojí za návštěvu 12 měsíců v roce. Dokonce za návštěvu prezidentskou. Václav Klaus vypadal v relax parku vyloženě spokojeně. Konec konců Krkonoše to je jeho tradiční rajon. (1602 metry vysokou Sněžku můžete zdolat buď pohodlně lanovkou, nebo stylově po svých. Obojí má svoje kouzlo. A nebojte se, normálně tady takové davy nepotkáte. I bez sněhu se v Peci můžete vyřádit na 100 způsobů.
Sníh pak přináší zase další možnosti a s nimi pochopitelně i další služby. Že tuhle dráhu jste už viděli, máte pravdu, ale frčet s větrem o závod tady můžete v létě i v zimě. Základem je bydlení. V Peci a okolí je k dispozici přes 8 000 lůžek, cenově přizpůsobených pro každou kapsulu. A o dobré jídlo tu samozřejmě také žádná nouze není. Bydlet a jíst musíte, do galerie můžete. Pro horské středisko je to možná věc trochu netypická, nicméně pokud se stavíte, litovat určitě nebudete. Jaro, léto, podzim nebo zima. Je to opravdu jen a jen na vás. Hory kolem Pece pod Sněžkou dokazují svůj půvab den co den. Pokud hledáte klid a pohodu, jste tu na správném místě. A když chcete vzrušení a adrenalin, budete tu také spokojeni. S rodinou, s partičkou kamarádů, se snowboardem, na kole, nebo třeba i s vlastní smečkou. A to moře vám tu opravdu vůbec scházet nebude.